Dobrý den, vítáme vás v Škoda Hockey Studiu. Teď máme výborný, zajímavý, báječný host, super fanoušek, mega fanoušek, the one, the only, Josef Panuška. Josef, vítáme. Dobrý den. Jak člověk dostane do místo super mega fanoušek? Jako, jak dlouho sledujete? No už od malička, no já jsem od malička vlastně chodil na hokej s kamarádama, který mě tam vzali, protože jsme bydleli blízko zimního stadionu v Jihlavě. A tak jsem tam, když jsem ještě chodil na základní školu, tak jsem tam začal chodit s nima. No a pak jsme tam postupně chodili víc a víc, až to vzniklo tak, že když bylo mistrovství světa v Praze, tak jsem ho jel navštívit. A pak nás tak jako napadlo, že bychom mohli vyrazit do Německa, když to bylo v Německu, v Mnichově, tak to bylo jako blízko. No a pak jsem postupně zjistil, že vlastně v televizi to není vůbec zajímavý pro mě. Že mně se líbí ta atmosféra, jakože člověk je prostě v tom, že já když sedím u televize, tak je to takový, prostě mě to nebaví, no, ale když jsem tam, tak to je prostě ta atmosféra a proto takhle pořád jezdím. To je něco úplně jiného, to je pravda. Já jsem byl poprvé po dlouhé době včera a musím říct, to bylo fakt úžasný, být tam v stadiu, v aréně. Tak jste byl tady v Německu a kam ještě? Kde ještě? No v Evropě skoro všude, no. Reprezentujeme? Kromě Ruska, Ukrajiny, tam se mi tak jako nelíbí až tak. A já ještě teda nejezdím jenom na hokej, jo. Já znám třeba lidi, co letí letadlem do Helsinek, tam se kouknou na zápas a letí zpátky. Já tam vždycky chci poznat jako tu kulturu, jo. Vždycky tam jdu do zoo, ať jsem kde jsem, tak vždycky jdu do zoo, vždycky jdu do města a prostě se tam podívám a zůstanu tam třeba po šampionátu pár dní a prostě si to tam jako užiju, podívám se a nejezdím jenom vyloženě na hokej a zpět. Jasně. A kolik mistrovství jsi byla? Jste byl? No, můžeme čekat, teď jsem to, teď jsem to nepočítal, teď jsem to nepočítal, ale asi 15 mistrovství. Fakt? No, plus ještě spoustu různých olympiád, fotbalů a všeho. To je úžasné. Co máš jako za nejlepší jako vzpomínky? Asi v Hannoveru 2001, no, když jsme byli mistři světa, tak tam jsem si to užil opravdu pořádně a pak ještě Vídeň, no, tam jsme vyhráli 2krát ve Vídni a tam to bylo taky jako nádherný. No. A jdeš jako s Spartou nebo jdeš sám a pak najíš nějaký další Češi? Většinou jezdím s někým, no. V začátku jsem jezdil sám, ale pak když lidi viděli, že jsem tam byl a tak tam chtěli jet se mnou a tak se vždycky někdo ke mně přidá a jedem 2 nebo 3. A jaký země má nejlepší fanouši? No teďka měli docela dobrý Lotyšsko, jako zrovna letos mě překvapilo, že vlastně oni to skoro vyprodali jako tu arénu, že jsem byl překvapený, jsem myslel, protože když tam hraje Rakousko, Německo, tak těch fanoušků je tam pár, Francie. A když hraje Lotyšsko, tak je tam plno a jsou to jako Lotyši, nebo... Včera jsem byl, oni ani nehráli, oni byli všudy. A úžasně byli, jako strašně příjemný. Tak vy už čekáme. Už si viděl 2001, 2002 vyhráli, že jo? Nebo mistrovství hokej. 2001, no. Jo, 2005, 5. Jo, 96. A vy jste byl na všechny? No, já jako nejezdím úplně na všechny, jo, že vždycky prostě někde jedu, někde nejedu. Já jsem taky někde zase někde jinde a někdy se mi tam nechce jako do Ruska. A tak jako nejezdím na každý, no, ale když se mi zdá, že by se mi tam mohlo líbit, tak tam jedu. A jiný sporty, jako třeba si byl na... To bychom tady byli asi dlouho, než bych to vyjmenoval všechno. Třeba teď jsem byl před měsícem na mistrovství atletiky evropský, co bylo zrovna v O2 aréně teda. A to bylo úplně nádherný. A na pár olympiádách jsem byl a mistrovství světa ve fotbale, mistrovství Evropy ve fotbale. A ten evropský je ten který? Jako fotbal nebo fotbal. Třeba
2006 to bylo v Německu. Německo mistrovství. A pak bylo mistrovství Evropy v Portugalsku. To bylo takový asi, to se mi líbilo nejvíc. To je úžasný zápas, to je Holanděn, to je jeden z nejlepších zápasů fotbal. Tam byli podle mě Češi fakt nejlepší jako... Ale jsme tady na hokej. Tak jak myslíš, hrajou Češi tento rok? Tečko. No, my vždycky to máme s kamarádama, takže říkáme vždycky, hele, hrajou špatně, vypadá to na titul. Jako, že když z začátku, čím hůř hrajou z začátku, tak tím máme podle mě větší šance to nakonec vyhrát. Jakože. A protože třeba před pár rokama podle mě taky hráli nejlepší hokej, když to bylo na Slovensku, tak tam byli nejlepší a taky to nevyhráli, že skončili. To je pravda. No, tak možná to je ten secret, je musí hrát špatný na začátek a pak... Možná Češi jenom, ale... No, možná jenom Češi. A máš nějaký speciální cheer, nebo něco děláš, nebo z písničky, nebo... Asi ne. Nebo nějaký banner jako Jihlava? Ne, já většinou furt jsem tak... Já totiž taky hraju hokej, jako, a spíš se furt cítím jakoby trošku hráč, než abych byl jenom fanoušek, že jako všichni mě znají jako fanouška, ale já jako spíš se cítím, jako bych byl na té střídačce na tom ledě, než abych jenom jako fandil a scháněl podpisy a koukal. A oni ještě nevolají na reprezentanty? No, já jsem připravený. Jo, jsi připravený, tak to je důležitý, no. Já taky, já se už čekám 20 let. Tak já to neprožívám tak, jako že bych chodil nějak v maskách nabalovaný, jak tady, ale chodím tam a tak to jako prožívám vnitřně, nebo jak to nazvat. A máš spoustu autogramy a fotky? Autogramy já vůbec nezbírám, to já spíš rozdávám já, ty autogramy. Jo, tak to je hezký. Ale fotky jako mám s pár lidma, no. Tak to je výborný. Tak kdo bude vyhrát tento rok? Asi Kanada. Uvidíme. Je to jako Čecha mě to trošku mrzí, ale teď jsem jakoby, když to vezmu jako profesionál, tak já teď pracuji pro Kanadu. A já když jako někomu hodně fandím, nebo jsem tam fakt s nima, tak hodně často vyhrávají. Tak ale budeme fandit dál. Jo. Jako Česko-Kanada finále. To taky přeju. Vůbec by mi nevadilo. No, tak můžu se zeptat, když hodíš na všichni ty šampionáty a na ty mistrovství, jak to jde jako najít lístky a bydlení máš nějaký strategie? Mám speciální strategii. Aha. Hrozně levnou. Hodně často, nebo skoro vždycky jsme to dělali tak, že jsme jeli autem a spali jsme v autě. Aha. A protože vlastně to začínalo, když já jsem začínal, tak jsme jeli třeba do toho Německa a tam to bylo všechno strašně drahý oproti Čechám. Takže my jsme se naložili celý auto jídlem a všechno jsme tam měli, spali jsme v autě, takže... Dodávka doufám. No jo. No, když jsem jezdil sám, tak jsem měl malý auto upravený, ale bylo to taky. A jeli jsme prostě takhle, že jsme si zaplatili cestu a jinak jako moc žádný velký výdaje nebyly a lístky, nevím, jestli to můžu jako doporučit pro všechny, ale já osobně jsem to dělal hodně často tak, že jsem čekal do poslední chvíle před stadionem. A úplně pokaždý, když jsem tam byl já, tak jsem ten lístek sehnal. Aha. Ale musí tam člověk prostě stát třeba 2 hodiny před zápasem, ty 2 hodiny tam stát a čekat. A vždycky ten stadion má 10 000 míst a vždycky se stane, že někdo třeba koupí 5 lístků pro kamarády a jeden musí do práce, nebo se mu něco stane, nebo nemůže. A oni přijdou před stadion a chcou to prodat. Tak já ho od nich koupím. Tak to je super, to je super. Já když jsem tam byl sám, důležitý typy. No, nemůžu to poradit, jako že by tam přijelo 40 lidí a všichni se koupili lístek, ale já když jsem tam přijel sám nebo 2, tak jsme se tam vždycky dostali. Počkej, všichni ví teď, pak čistě před stadiem to pro 50 lidí čekat. Budoucnost, máš v plánu jako další? No já už jsem furt přemýšlel, že už by to bylo jako poslední, že už bych nejezdil, ale mě to pořád hrozně baví, takže pořád jezdím. A po mistrovství hokej něco v plánu? No, olympiády v Brazílii a pak jsou další hokeje. Jako tam nemůžeš jít autem. No, to bude složitý. Tam si ho můžu půjčit asi. A nebo můžeš jako loď, a pak můžeš spát v loď.
Tak ale brzy to by bylo super, já bych chtěl taky. A další fotbal v Evropě to bylo... Ne, hokej bude v Rusku teďka, tak na ten určitě nechci, ale pak bude v Německu a ve Francii, že se bude hrát v Paříži, v Bercy, v Halle, v takový jako pěkný, co mě se líbí, tak tam bych chtěl jako v Paříži si užít hokej. Fakt to bude Německo a Francie, aha, tak to je zajímavé. Tak dobře, tak ještě jednou děkujeme. Doufám Češi a Kanaděni potkáme se v finále. Tak užij si to. Děkuju. Naschledanou. Tak to je pro dnešek všechno. Doufám, budete pořád fandit. Naschledanou, děkujeme, ještě děkujeme našim hostem.